Tahle kniha se vzpírá všem pokusům o zrecenzování. Nepodařilo se mi na ní napsat příspěvek. A nechtějte vidět, kolikrát je tohleto take. Kovové nebe Reného Vaňka je první díl dialogie Body Portal, což je dystopický biopunk s detektivní zápletkou. To zní dobře, ne? Jo, zní to dobře. Jenže můj první problém už je hned na začátku. Autor sice vymyslel zajímavý svět, kde lidskost je jenom produktem, vzhledem k tomu, že lidé se rodí z obří 2kilometrové linky, které říkají matka, ale prostě čtenář dostane jenom ty zlomky informací, které se autorovi hodí. Jasně, ve finále to není úplně špatně, ale výsledek za mě víc cílí na dojem hnusů, případně oplzlosti, než na hloubku postav, kromě té fyzické, a či propracovanost děje. Takže když si odmyslíte celé biopunkové lezení knihy, zbyde vám poměrně jednoduchá detektivní zápletka a vlastně vůbec nepřekvapivá sebranka postav. Jiní čtenáři na knize většinou chválí autorův jazyk a četný humor, ale ani v tomto ohledu mě nezabudoval, protože mně to více přišlo jako exibice, která na mě měla úplně opačný efekt a knihu jsem tím spíš odkládala, než abych se k ní vracela. Rozhodně to ale byla zajímavá zkušenost, já jsem ráda, že jsem měla možnost si tuto knihu přečíst, přestože mě ani kniha, ani autor nepřesvědčili o tom, že bych chtěla vědět, jak ten příběh pokračuje, či že bych ho s čistým srdcem mohla doporučit i vám. Každopádně budu ráda, když mi dáte vědět, jestli jste tady Kovové nebe, nebo pokračování, které se tuším jmenuje Nadčlověk. Jestli jste to četli, co na to říkáte, jestli se vám to líbilo, jestli se mnou souhlasíte, nebo jestli jsem naopak úplně mimo a třeba mi pomůžete na tu knihu změnit názor a vidět ji o něco lepším světle. Tahle kniha